OK, teď to natáčím po druhý, já jsem to musel vypnout komp a stihl jsem to asi do 10 sekund, nebo kolik. A bude nás tady hrát docela hodně. Nějaký Mangle, Serious Matthews, Ranger. Ne! Mě taky. Střih. Tak jo, jsem zpět, kámoš za chvilku by měl přijít. Pořád to obnovuj, klikni na to obnovení aspoň 5krát a pak se ti to možná půjde. No já nemám, dělám Endercraft, to je ten problém. Tak jo. Jo, dobře, ty. Tak, kde jsi ty? Fabio? A to se Fabio. Jo, začínáme v noci, jo. OK. Tak já to střihnu, až půjdem. OK, tak jsem stům. A hrajeme za chvilku. Hodně štěstí. Pardon, to jsem nechcel. Skype. Live. A zavolať. Jím ho nevypink. Už budem volať. Počkajte. Tak. No. No. Bodil? No. Čo zase hovor zlyhal? Podělej, za chvilku hráme. Už hráme? Ale za chvilku už ano. A ty už natáčeš alebo ještě ne? Jo, už dávno. Ale já to stejně střihnu, protože jsem to střih blbě. Tak už se hraje. Jupí. Všichni žádný struhle. No. Ranger, počekaj. Zabíjaj prasata. Potřebujeme jídlo. Pojď za mnou, tady je prasca. No ale na to nemám čas, jednu ale česky. Tak počekaj na mě. Já nemám jídlo, já nemůžem sprintovat. Ani já. To nevyhráme. Chápeš? Aha, česká! Killing start až za 30 sekund. Teď tu jsou všetky prázdné česky. Tamhle některá je. Jednu jsem já vybral, ale Jo, je tady zlatý jablko a sušenka. Už musím natáčet, tak jde tak. Kámo, má zlatý jablko a sušenku. Oho, tam někdo je. Já se jdem parádně schovat, ale nikdo mě nezabije. O, meloun a chléb. Ty vole, odkud máš tolik jedla, jak chcem? Truhla. Mám pro teba meloun, kde jsi? Já nevím. No to je bezva. Další truhla. Které je? Nič, to už někdo ví. Já tě vidím, stůj. Jo, už jsem tam. Stůj. Počkej, Stůj. já zabijám prasa. Tak počkej, já mám meloun. Na, Hej, já se. Napadl, spadl, napadl. pojď, dělaj za mnou. Tam viděl truhlu. Já už mám plný HP, tamhle je. Já mám jeden grbar, takže... Čo mě bylo? Hej, Wood umřel. Protože jsem neměl jídlo. Admin, já jsem neměl jídlo. On. Kura! Kde je? Pojď na to, krávu. Jo. Pomožem ti. Pozor, creeper. On má zabije. Fajn. Díky. Hej. Jo, oni tam teleportují zpátky. Orky, podruhý. My jsme se dohodli, že já budem první. Tam budeš první. No, já dostanu youtubera a on dostane... VIP plus. Jo.
Cože a co já? No, s tebou jsme se nedomlouvali. Tyhle, nič. Ty dostaneš 10 000. Tak jo. A to je dobré. Hej, Kámo, kde jsi? já nevím. Nie, Ranger, to nie je dobré, když jsme spolu. Ale už nás není veľa. No, teď už nějaký Wood, ne. Wood umřel. No. Kdo prohrál? Já žijem. Napiš taky já žijem. Ten, kdo žije, ať to napíše. Wood a Hala mrtví. Jo, dobrý. Já žijem. O, truhla. Ty nič? Ranger. No, počkej. Už to vidím. Vidíš, stoj. Stoj, ty se nepustí? Ne. Tak tam počkej. A je tam někdo? Já tam vidím někoho. Kde? Pozor, jde tam za vámi někdo se železným brnkem. A tady je admin. Uteč, ale hlavně jde tam s nějakým mečem a má železný brnko. Ano, já utěkám. Utíká, já ho vidím. A já jsem ho viděl. A je tam admin, tam letěl akurát. A je toho si viděl? Jo, já viděl i tyba. Hikama, oni mají věci. A my nie. Kdo zem? Lena, ty zomrel! A to je ten, jak měl ty věci? To je ten, na kterou jsme išli. Ne, Lena Moty, to je můj kamarád, čo bol. Co jsme na něho išli, když jsme hráli po obědě. Fakt? Ano, co jsme ho zabili. Help me, já jsem tady v hradu. Já nevím ani děkuji. Já jsem... Česká! Prázdno! Kámo, help me, tam je někdo, aha, to je admin. Admin, já jsem tu uvedzen, jo, díky. Díky. Kde ty truhle všetky vybrali? A kde jsi, admin? Ajaj. V chystách, Kámo, já nemám žádný věci a tam někdo je a má je. Čestka. Prázdná. Kde jsi? Nevím. Čestka. Potichu. Ještě potichu? Nevím. Aby tam nikdo nebyl. Jo, dřevěný meč a 2krát chleba. Mě zabili! Ne, Ne. kecáš. Tak popros toho. Admina. Ale jen já jsem mohl, protože jsem měl málo jídla. A já jsem tam hned nastoupil. A já jsem tady Tak ho nějak popros ty. Ranger. Kdo ještě žije? Ty budeš mít asi VIP plus. Já ho nechcem. Ty nemůžeš ho tak podarovat? Třeba jo. Ej, truhla. Jo, koženáta. Jo, on kiknul. Jo, kiklej. Ne, já to nevyhrám. Oh, help me. Utíkaj iba. Já vím. Ne, běž. To je cheater. Jasné. Kdo to vyhrál? Kdo ma zabil? sério. Jasně. To? Napište znova. Nová? Jo.